Téhle části přednášky, té naší první úvodní, úvodního setkání, bych vám chtěl dát několik tipů, a možná budou pro některé z vás úplně zbytečné, protože už jste se s tím nějak setkali a umíte s tím pracovat. Pro některé třeba budou nové, uvidíme, dělám to poprvé, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Budu rád za nějakou zpětnou vazbu. Jak se učit? Já si mně přijde jako, že docela dobrá e, metafora toho, jak funguje náš mozek nebo jak náš mozek ukládá vědomosti a dovednosti. Je nějaký takovýhle složitý graf. Čili máme tam nějaké e, body, což jsou třeba izolovaná nějaká fakta, a ty jsou propojeny velice velice komplikovanou sítí propojení vztahů e, významu. Jo? E, Určitě jste někde hráli nějakou hru na asociace nebo něco, jo? takže prostě nějaká věc vám asociuje něco jiného. A tyhle ty asociace jsou nějaká propojení v mozku, která se v určitou chvíli nějak vyvinula z nějakého důvodu. Jo? Prostě zrovna jste četli knížku a slyšeli jste nějaký zvuk, tak se vám vytvořilo nějaké spojení, které vám třeba může dávat nějaký smysl nebo nemusí dávat nějaký smysl. Stejně tak, když jste se při svých dřívějších studiích na střední škole nebo jinde, Uh, učili nějakou věc, tak se si vytvářeli ten uh, graf nějaký, který samozřejmě u každého člověka vypadá jinak a často vypadá diametrálně odlišně, vypadá jako velmi odlišně. To znamená, každý z vás, kdo tady sedí, tak má nějaký svůj složitý graf, ve kterém některé věci jsou a některé věci nejsou, a to, které tam jsou a které nejsou, nebo jsou propojené a nejsou propojené, se bude lišit mezi vámi co my jako vyučující děláme, je, že tady takhle přijdeme před vás a dáme vám, takhle na vás jako vychrstneme nějaké další nové body, možná některé už jste slyšeli, možná některé ne, a v tom lepším případě vám představíme nějaká jednoduchá spojení mezi nimi. My se snažíme, abychom vám o těch spojeních řekli co nejvíc, ale ne vždycky to úplně funguje. A to, co je to nejdůležitější, co bych chtěl, abyste si odnesli, je, že my vám tady něco odprezentujeme, ale to, jak si to, co odprezentujeme, vy napojíte na ten svůj individuální graf, je vaše práce. Často někdy si lidi představují, že výuka funguje tak, že já tady mluvím, vám to jde do hlavy, tam se to zapíše přesně tak, jak já to říkám a že si jako okopírujete kus mojí hlavy, kus toho mého grafu, si okopírujete do toho svého. Takhle to absolutně nefunguje. Jo? Ani náhodou. Já mám nějakou představu, co vám chci říct, mám nějaké spojení v hlavě, prostě nějaký svůj graf, ten já vám jak, jakože si myslím, že vám ho odříkávám, ale každý z vás, protože máte svoji individuální grafy, tak si z toho vezme něco trošku jiného a napojí si to na ten graf trošku jinak. Jo? Ta práce, abyste si vytvořili ty spojení, a pokud možno spojení, které budou pravdivá spíš než ta nepravdivá, je absolutně na vás. Tomuhle se říká konstruktivistická teorie učení a je to dneska ten dominantní, dominantní představa toho, jak funguje učení. To znamená, učíte se vy, a my vám k tomu akorát vytváříme nějaké jako příležitosti. To, že já tady mluvím a že vám budu něco tady ukazovat a třeba kreslit, a nebo bude něco na prezentaci, to je nějaká příležitost pro vás, abyste si z toho vytahli ty věci a naskládali si je nějak do toho svého grafu. Co si z nich vytaháte a kam si to naskládáte, bude u každého z vás jinak. Znalosti mají různé úrovně. V pedagogice existuje taxonomie, která se říká které se říká Bloomova taxonomie, to nemusíte vůbec v tuhle chvíli znát, ale ta v podstatě říká, že různé věci nebo že jednu věc můžete znát různými způsoby. Takže například jedním ze způsobů je, že rozpoznáte něco. To znamená, já vidím tady nějaký objekt a rozpoznám, že to je laptop, jo? že to je prostě notebook. Jo? A dovedete si představit, že v průběhu toho studia, kam až jste došli teď, na různých školách, jste takovýhle způsob učení dělali. Jo? Ukázali vám rostlinu a vy jste řekli, tohle je nějaká rostlina. Jo? Nebo ukázali vám trojuhelník a vy jste řekli, to je trojuhelník. Jo? To je nějaká úroveň znalosti. Pak, je ale vyšší, pak jsou ale vyšší úrovně znalosti. Například, že něco, něčemu rozumíte a třeba to dokážete popsat. To znamená, nebude to jenom, Tohle je trouhelník, ale řeknete, tenhle trouhelník má tedy tři vrcholy a má nějaké svoje vlastnosti. Jo. Ještě vyšší úroveň znalosti je, že dokážete třeba něco zanalizovat. To znamená, vy dostanete nějaký problém a vy jste schopni ten problém rozložit do nějakých částí a najít vztahy mezi nimi. Ještě vyšší úroveň znalosti je aplikace. Čili vy ty znalosti vezmete a aplikujete je na úplně jiný problém, o kterém jste ještě zatím neslyšeli. Tahle ta taxonomie je hrozně užitečná v tom, že umožňuje mluvit přesněji o tom, jak, té věci roz, nebo jak tu věc umím. Jo? Umím ji je jenom tak, že ji rozpoznám, nebo že dokážu výjmenovat, jo? klasicky výjmenovat. OK, tak řekněte nám příčiny žloutenky. Jo, jo něco takového, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ty vyšší úrovně jsou OK, tak vysvětlete mi, proč tahle žloutenka má takovýhle příznaky a proč tahle žloutenka má takovýhle příznaky. No? To je vyšší úroveň vzdělání. Proč tohle vám celé říkám? Je, že naším cílem je, abyste se ve většině věcí dostali na ty vyšší úrovně znalostí a nezůstávali na těch nižších úrovních znalostí. To znamená, zatímco třeba dřív, a já nechci jako předpokládat, protože každý přicházíte z, jiný, z, jiný, z jiných škol, ale něk, na některých školách někdy, v středních nebo tak, stačí, když prostě jim přeříkáte tu ten příběh o těch Lumírovcích a Vruchovcích, nebo jak se to ne, prostě jim to přeříkáte, takhle to jako bylo. A to je jako ta znalost. Jo, ale to je v podstatě jenom memorizace nějakých faktů, aniž byste dokázali z toho třeba něco vyvodit. Jo, říct OK, tak co to znamenalo, jo, jaký, jaký vliv to mělo na nějaké věci. My se budeme snažit, abyste tady z téhle základní úrovně, dokážu výjmenovat nebo dokážu rozpoznat, se dostávali postupně na ty vyšší a vyšší úrovně znalostí, protože až budete lékařkami a lékaři, tak nikdy za váma nikdo nepřijde a neřekne: Výjmenujte mi intermediáty krepsovat cyklu. Jo? To se nikdy nestane, teda pokud vás někdo nebude jako chtít zkoušet. Jo? Ale prostě to, to není užitečná znalost. Jo? To no, co je užitečná znalost, je okay, co se stane, když tenhle enzym přestane fungovat. Bude se něco hromadit, bude, ně, bude něčeho se nedostávat, co bude fungovat, co nebude fungovat. To je ta znalost, kam by se vás, nebo ta úroveň znalosti, kam my se vás budeme snažit dostat. K těm vyšším úrovním znalosti, často potřebujete aspoň část těch nižších úrovní znalostí. To znamená, že to není tak, že po vás nebudeme chtít, abyste si cokoliv zapamatovali. To tak úplně není. Ale to zapamatování si těch věcí, to rozpoznání těch věcí, to výjmenování těch věcí by měl být jenom první krok k tomu, abyste je dokázali používat, abyste je dokázali popsat, abyste jim rozuměli, jak fungují. Takže prosím, tohle si zkuste zapamatovat. Vždycky nám jde víc o tu vyšší úroveň, porozumění, principy, aplikace, než o tu nižší úroveň, ale bez které to někdy úplně nejde. Těch různých faktů, o kterých budeme mluvit, jak se věci jmenují a jaké mají struktury a tak dál, bude vždycky víc, než si dokážete zapamatovat. Jo? To je, takhle funguje celá medicína. Vždycky to bude víc, než co se dá zvládnout. Neříkám vám to proto, abyste teďka z toho dostali depresi, tak to tím pádem nejde zvládnout. S tím prostě všichni už budete navždycky pracovat. Vždycky je víc věcí, než, než si dokážete zapamatovat. A to, proč vám to říkám, je, že za prvé, abyste z toho nebyli prostě, abyste si řekli, Ježíši, tak to já jsem teda tak blbej, že si toho nedokážu. Ne, nikdo si to nedokáže. Nikde, nikdo nedokáže zvládnout celou medicínu. Nikdo na světě. Jo? Tak to prostě je. A my musíme pracovat s těmi fakty, které se k nám dostávají, s těmi kuličkami, které vám budeme tady prezentovat. Musíte s nimi pracovat tak, já říkám musíme, protože já jsem ve stejné situaci, jo? možná trošku někde jinde, ale ve stejné situaci, kdy prostě těch věcí je příliš moc. A vy si, z těch, vy si z toho obrovského kvanta věcí musíte naučit vytahovat ty, které jsou nějakým způsobem důležité a užitečné. Soustřeďte se na propojení mezi fakty. To znamená, to, že budete vědět nějaký izolovaný fakt, za prvé znamená, že ho velmi pravděpodobně velmi rychle zapomenete. Jo? Když prostě budete vědět, OK, tak struktura. Něčeho jo, hemu vypadá takhle, fajn, to je super, ale garantuju vám, že za 14 dní už to prostě vědět nebudete, protože to je izolovaný fakt. Hledejte spojení mezi fakty. Hledejte to, kdy vám nějaký fakt, který my vám tady řekneme, osvětlí třeba, jak funguje nějaká věc. Jo? Nebo vám osvětlí, proč tahle struktura vypadá podobně jako tahle struktura. Uh, já jsem tady dal jako, jako, uh, jako to dělával Google, možná to ještě pořád dělá, ale uh, a teď to bude jako hodně uh, nerdy. Uh, ten původní algoritmus, čímž prorazil Google byl, že v podstatě on hledal stránky, na které odkazovalo co nejvíc jiných stránek. To znamená, když jste hledali nějakou stránku, tak on vám na první místo dal ty stránky, na které odkazovalo nejvíc jiných stránek. Jo? Čili byly nejvíc napojené na jiné věci. Protože tím pádem se řekl: aha, tak možná budou nejdůležitější, když na ně odkazuje nejvíc věcí. Jo? Tohle byl průlom Google a udělal z Google to, co je dneska. Takhle nějak byste měli pracovat vy taky. Jo? To znamená, z toho kvanta věcí, které tady uslyšíte, Byste se měli snažit vytahovat si věci, které se vám v tom vašem grafu, jak jsem ukazoval, napojují na co nejvíc věcí, protože ty pravděpodobně budou důležité. Ostatní, co se na nic nenapojují, klidně můžou být důležité taky, jo, ale jak jsem říkal, nedá se naučit všechno. To vytváření těch propojení a hledání vzájemných důležitostí a, a řekněme nějakých jako na různých úrovních, je nekonečný proces. Jo. Není to něco, kde si řeknete, OK, teď jsem se naučil tohle a tohle a už jako umím tuhle část. Jo. To už se vám nikdy nestane, jestli se vám to někdy v minulosti stalo, kdy jste si řekli, teď už to vám tohle naučení, tak to už se nikdy nestane. Je to nekonečný proces, který prostě hold děláme do konce našich profesionálních životů, jo, nebo možná životů, prostě furt se učíme, furt hledáme nějaké jako spojitosti, opravujeme třeba některá spojení, které jsme si vytvořili a teď zjistíme, aha, no teď ono už to takhle vlastně vůbec není a možná jsem to nějak špatně pochopil, tak tohle je proces, který, který poběží už teďka do nekonečna. Pracujte vždycky od těch, lokálních spojení, to znamená spojení třeba, budeme mít přednášku, nevím, o syntéze HEMu, a tam budou nějaká propojení, tak na ty se soustřeďte nejdřív. To znamená, se podívejte, aha, jak se mi tyhle věci co teď tady slyším a co vidím na tabuli, jak se mi propojují dohromady. Od toho se potom odpíchněte k těm globálním propojením. To znamená, jak tyhle ty věci, které jsem si tady nějak propojil, jak se napojují na to, co jsem slyšel před 14 dny a co jsem slyšel prostě v chemii v šesté třídě. Jo? Protože ta spojení jsou to, co vám to v hlavě udrží a hlavně umožní vám potom s těmi fakty pracovat. Znovu zopakuju, izolovaný fakt, že budete vědět, jak se něco jmenuje nebo jak něco vypadá, je vlastně velmi neužitečný fakt. Dělejte si poznámky a ideálně si je dělejte rukou. Proč to tak je? Zaprvé, dělejte si poznámky, protože to je nějaká aktivní účast na tom učení, jo. Když budete tady sedět a budete si říkat, no, on tak jako pěkně povídá, já trošku sice usnu, ale jako vlastně nějak mi to jako teče do hlavy, neteče jo? Neteče vám to do hlavy. I když si to možná myslíte, tak vám to neteče do hlavy. Znova říkám, nebo jak už jsem, jak už jsem říkal, to, ta tvorba těch znalostí, ta tvorba toho grafu je aktivní proces, který musíte dělat vy. A prvním krokem k tomu, a skoro bych řekl jedním z těch jako nejužitečnějších kroků, je přímo na té přednášce si zapisovat, kreslit, ptát si, psát si otazníky, tomuhle úplně přesně nerozumím. Jo, tady vlastně, jo, teď si vzpomínám, jo, v sedmé třídě nám říkali, já nevím, na Gimpu vedru, jako nám říkali tohle a tohle, jo. Psát si to. A proč rukou? Jsou studie, a já v tomhle nejsem odborník, ale jsou studie, které ukazují, že když si opravdu píšete rukou, tak se s nás učíte. Tak se líp učíte, protože ten, ten jako tělesný proces toho, že nějak mozek musí říkat ruce, a taky, že si musíte už ty myšlenky nějak předříkat, před, předžvíkat, aby ta ruka je mohla napsat, tak je užitečný. Čili, pokud jste zvyklí si jako zapisovat na klávesnici, OK, klidně to dělejte, ale má velkou výhodu si opravdu zapisovat rukou, kreslit, kreslit si schémata, protože to už je první krok učení. Učte se od sebe navzájem. Když jsem mluvil o těch grafech, tak jsem říkal, každý má úplně, nebo úplně, každý má velmi odlišný graf znalostí a bude si ty věci zapojovat do toho svého grafu jinak než vy. Pokud budete mezi sebou o tom mluvit a budete říkat, ty prosím tě, jak jsi pochopil tohle, nebo jak, jak rozumíš tomuhle, nebo pochopil jsem tohle správně tímhle tímhle způsobem, tak si obohacujete ten svůj vlastní graf o graf někoho jiného. A můžete si posílit a nebo vytvořit úplně nová spojení, které jste tam předtím neměli. Není to vždycky jednoduché, vyžaduje to nějaký čas a samozřejmě nějaké sociální eh, dovednosti. Eh, jo? Já neříkám, že to třeba bude úplně pro každého, ale jedním z nejlepších způsobů, jak se učit, je učit se od druhých. Jo? My jako vyučující jsme tady samozřejmě pro vás, jsme k dispozici. Ptejte se, ptejte se na přednáškách, ptejte se na seminářích, ptejte se na praktikách, napište na mail, prostě využívejte nás. Ale my nejsme vždycky k dispozici, nebo někdy se prostě nechcete ptát, protože si řeknete, jejda, to je nějaká blbost, co, co si jako myslím. Nejsou žádné špatné otázky, jsou jenom špatné odpovědi, takže ptejte se, i když si budete říkat, to je největší blbost na světě, zeptejte se, protože um, vám s tím můžeme pomoct. Ale rozumím tomu, že nevždycky to funguje, takže fungujte společně jo, ve dvojicích, ve skupinkách, sedněte si a proberte ty věci, může vám to strašně moc pomoct. Taky můžete třeba zjistit před zkouškou, že jste úplně zapomněli nějakou věc naučit. To je moje zkušenost, já jsem většinou před zkouškou, večer před zkouškou jsem zjistil. Uh, tak, a poslední část je uh, jazykové modely, to takzvaná umělá inteligence. Uh, jenom zvedněte ruku, jestli jste někdy s nějakým takovým pracovali. Jasně. Uh, mám k tomu dvě věci. Pracujte s nimi velice opatrně. Uh, Jazykové modely lžou a lžou velmi přesvědčivě. Nelžou pořád. Oni vám desetkrát dají perfektní odpověď a po jedenácté vám dají odpověď, která vypadá na první pohled úplně stejně perfektně, ale není pravda. To je podstata jazykových modelů, nebo tak, jak jsou aspoň v tuhle chvíli. Prostě oni nejsou schopni, vlastně oni si nemůžou pomoct, aby takzvaně halucinovali, aby si prostě vymýšleli věci. Jo. Někdy vám k tomu dají i zdroj a ten zdroj si vymyslí. Jo. Buďte extrémně opatrní a já všem doporučuju nevyužívat ty modely jako zdroj informací. To znamená, když chcete zjistit, jak nějak věci jsou, tak zeptat se chat GPT nebo Clora nebo něco dalšího je rizikové. Možná vám dá správnou odpověď, možná vám nedá správnou odpověď a možná to úplně nedokážete rozlišit, jestli je to správná odpověď nebo není. Takže velmi opatrně. V čem naopak jazykové modely jsou velmi dobré, je, že s nimi můžete, já jsem tady říkal, učte se od sebe navzájem, to je jako zlatý standard, jo, učte se od sebe navzájem. Ale můžete taky použít ty jazykové modely k tomu, že jim řeknete, OK, já se teďka učím tady tohleto téma, klaď mi otázky a já se ti budu snažit vysvětlovat, jak ty věci fungují. Jo? Čili když tohle nemůžete dělat s někým z vašich kolegů nebo s někým z rodiny, jo, to oni za chvilku už s váma nebudou asi chtít dělat tady ty věci, tak ten jazykový model na tohle může být docela užitečný. Jo, je to prostě jako nějaký partner, kterému vy můžete něco vysvětlovat, on bude tomu nějak rozumět a řekne vám, no tohle si úplně nemyslím, že je správně, nebo, nebo vám poradí, jako jak to třeba vysvětlit jako jiným způsobem. To je třeba si myslím jako docela užitečná věc. Ale neberte to jako zdroj informací nebo jako spolehlivý zdroj informací, protože bohužel zatím to ještě spolehlivý zdroj informací není. Ta eticky část znamená, že když po vás budeme chtít, abyste udělali nějakou práci, napsali referát jo, nebo nějakou prostě seminární práci, vyřešili detektivní příběh nebo tak podobně, pokud k tomu použijete, nebo pokud vám explicitně neřekneme, abyste k tomu použili umělou inteligenci nebo prostě některé z těch jazykových modelů, tak to prosím nedělejte. Ty důvody jsou dvojí. Jednak ten opravdu čistě etický, prostě je to podvádění, když budete používat umělou inteligenci na něco, na co ji nemáte používat. Ale ta druhá věc je, že se tím takhle, že se tím ochuzujete o příležitost něco naučit. Jo? Řeknu to rovnou. To, že něco píšete, jo? i když vám to přijde, jo? tady musím psát nějakou seminárku tady na tohle téma, jo? chat GPT mi to napíše za, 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 pět vteřin, to, že to píšete, jako nás až tak úplně nezajímá často ten výsledek, ten výstup. Jo? Jako my většinou třeba, když vám zadáme to téma, tak většinou víme, jak to je. Jo? Jako, takže pro nás není důležité to, že jako vám to tam napíše nějaký robot. To, co je důležité, je, že když si sednete a píšete, nebo kreslíte, nebo něco řešíte, tak si právě posilujete ten graf, nebo vytváříte si nové dovednosti. A to, když to necháte na, to, na tom jazykovém modelu, tak si to prostě nevytvoříte. Jo? Jako je to, je to jednoduché. My velmi často nedokážeme rozpoznat, jestli, je to, jestli to napsala umělá inteligence nebo ne. Jo? To prostě není možné rozpoznat, jo? principiálně. Ale vy se tím tak jednak teda byste jako jednali proti, proti, regulím tady fakultním a univerzitním, ale ta druhá věc je, že s tím vlastně ochuzujete o tu příležitost se něco naučit a to vám potom bude chybět. Tak, dotazy. Jak jsem říkal, Teďte se a ta nejlepší část, kdy se zeptáte, je přímo na přednášce, protože to ještě máte čerstvé v hlavě a všechny ty dotazy, které jste si zapsali, jste si řekli, tomuhle nerozumím, to nevím jak, tak je ideální hned zodpovědět, já vás vidím, hned zodpovědět, protože pak to zapomenete a řeknete, aha, tak to asi nebylo nic důležitého a už se tu odpověď nikdy nedozvíte.